9. srpna se v Malhostovicích uskutečnil na kurtu v areálu u Sokolovny nohejbalový turnaj veteránů o malhostovického bažanta. Samozřejmě, že byl vycpaný. Byl posazen na visícím videlku na plotě u vchodové branky do kurtu. Hrálo se na dva vítězné sety do 11 bodů. Hráli zde týmy s Kuřimi, Tišinová, Malhostovic, Drásová, Moravský Kmínic. Týmy však byly většinou pomíchány účastníky nebo hráči i jiných obcí, takže se nakonec nazvali podle kapitánů Jarka, Franta, Luboš, Jura, Milan a Pepa. My jsme natočili jedno z těchto utkání, kdy mezi sebou hráli Moravské Kmínice proti směsce lidí z Kuřimi, Drásova a Malhostovic a ti to reprezentovali Malhostovice. Natočili jsme i vyhlášení, přičemž se ukázalo, že do trvalého ročního držení nedostal vítěz turnaje bažanta z plotu, i když byl pouze putovní. Do trvalého držení však dostali první tři týmy, první pozlaceného, druhý postříbřeného a třetí pobronzovaného nemocničního bažanta. Možná, že to bude pro některé z účastníků za několik málo desetiletí jak nalezené pro praktické využití, neboť nikdo z týmu nesmí být mladší jak 50 let a hráči musí celkově vážit nejméně 150 kilo. Kdyby se soutěžilo o nejtěžší tým, zřejmě suverénně by vyhráli domácí, za něž hrál i Kuříman František Merta. Nesoutěžilo se zde však o nejvyšší váhu, nýbrž o nejlepší výsledky v rámci hrané jedné skupiny. Kmínice mají, Moravské Kmínice mají tři matchboly, 10-7. Out, hotovo. 2-1 vyhrávají Moravské Kmínice nad kombinovaným týmem Drásov Malhostovice. Alešu, takového ptáka tvá televize ještě neviděla, člověče. Takového ptáka, člověče. Já myslím, že je to spolupořadatel. Takže, vážení a milí, dobojováno. Začínáme vyhlašovat výsledky druhého ročníku hodového turnaje veteránů nad 50 roků. Na šestém místě se umístilo družstvo Jury. Šípa. Gratuluju a předávám cenu útěchy. Díky. Na pátém místě, to byl Franta, je to Chučičáci, takže... Ty dostaneš akorát ruku. Ty dostaneš ruku. Na čtvrtém místě bylo družstvo Malostový Sosula. A začínáme bedno. A začínáme bedno. A začíná se od prvního místa, aby to teda bylo tak, jak to má. Aby to mělo grády. První místo s počtem 8 bodů získalo družstvo Luboša. To jsou Tišinováci. A dostávají samozřejmě bažanta. Zlatý hej, protože to je tovar od zlatého bažanta, takže vyhráli jste si ho, jen si ho nechte. Ukaž, my ti to naplníme. Tak si ho užij, Lubo. Lubo, my ti to naplníme, počkej tady. On už je naplněný. Na druhém místě, taky s počtem bodů 8, ale horším poměrem míčů, kuřínské družstvo Jarka. A je to stříbrné místo. No a třetí místo, Milan, to jsou Kníčáci. Kníčáci, hlaste se. Kníčáci. Moravské Kmínice. Bronzový. Bronzové. Dobře. Taky děkujeme. Doufám, že se to všem líbilo, nikdo se nám nezranil, pokud vím, kromě toho, že nám někdo ujel dom, tak jsme to nějak dokončili. Děkuji vám za účast a příští ročník znovu. Děkujeme organizátorům. Děkujeme. Pití z bažanta je to nejlepší. To je takzvaná uroterapie. Urino. Urinoterapie.
Tak. A toto je spolupráce Malozdovice, Drásov, Kynice. A pijeme z bažanta.